Tak, Venda Šorb, hlavní trenér u 19 a koukám, že asi i u 17. Velká příprava, časově je velice náročný, Vendo, zase musí být sluníčko, takže jak bys hodnotil s tou utkání? Ne, tak máme to s Milanem rozdělený, že tu hlavní přípravu 19 dělám já a Milan tu přípravu 17, takže se jenom potom po zápase 19 zapojuji k 17, protože potom přehození těch trenérů jsme nechtěli, aby 17 prostě vyloženě o mě přišla, takže měli jsme dobrou šňůru nebo dobře rozjetou práci a prostě něco se s tou 19 udělat muselo, takže jsme to udělali takhle. Samozřejmě je to časově náročnější, ale řekli jsme si s Milanem, že to do konce mistráku prostě naplno odvedeme naši práci prostě a to zvládneme, to nezvládneme. A jdeme k utkání. Těžko se mi hledají slova, no, jsem obrovsky zklamaný, protože jsme věděli, že pro některý hráče, teďka myslím ty trojky, že to je vlastně vrchol jejich mládežnických prostě kategorií, že vlastně za šest zápasů se budou přesouvat do mužů. Já jsem to říkal i klukům, pamatuju si, když jsem s těma trojkama čtyřkám první rok dorostu prostě s tou bohemkou hrál a myslel jsem si, že prostě na ní máme, jenom tam prostě byly nějaký nedostatky. A říkal jsem to i klukům, že tenhle týden prostě na mě netradičně se chci více na ten zápas zaměřit. I pro ně, pro ty kluky prostě, aby jsme to zvládli. Že mým cílem není udržet osmičku, mým cílem se dostat na druhý místo a prostě potrápit tu bohemku, nebo bylo. A i vzhledem tomu, že jsem to chtěl zvládnout, tak jsme se, jak říkám, neobvykle prostě v tom mikrocyklu zaměřili vyloženě na tenhle zápas. Ať už prostě se všema cvičeníma prostě na tom tréninku, ať už to byly cvičení nebo hry. Video příprava byla, jsem slyšel. Tak jsme udělali, ano, měli jsme přípravu i u videa. Chtěli jsme to dělat původně v pátek, ale prostě do půl hodiny to nebylo možné, takže jsme udělali ve čtvrtek prostě hodinu online video. Hezky. Měli jsme minulý týden prostě rozebranou tu třebež. A teďka prostě se nějakým způsobem připravujete. A když to řeknu, tak potom schoříme jak papír. A je to výsledek 5-0 a já si říkám, jestli prostě má smysl to dělat, protože my jsme úplně propadli. Samozřejmě bohemka, klobouk dolů, zaslouženě je tam, kde je, velmi kvalitní mužstvo. Ale já jsem na každém postu. Samozřejmě běžecky a technicky, ano. A lepší hráči, my jsme dneska běžecky a hlavně technicky, ano. Technicky propadli, ano. Na všech postech. Ale bohužel si myslím, že kdybychom byli odvážnější a sebevědomí, tak bychom to zvládli, ne třeba výsledkově, určitě herně, ale možná i výsledkově. A prostě těžko se mi hledají slova, no, protože já jsem to říkal i klukům, že to beru trošku i pro mě, i pro ně. Jestli se dokážem takticky připravit na soupeře a dokážem to implementovat na hřiště. A my jsme se připravili tak, že první dvě situace, které jsme si ukázali na videu před tréninkem, před zápasem, tak my z toho dostaneme první dva góly. A to prostě, pokud prohráváte, já nevím, 20. minutě 2-0, tak to vaše sebevědomí ještě tak více jde dolů. A pak jsme byli odhodlaní s Milanem, jsme si říkali, že poločase, že tam prostě dáme dva nahoru, že to zjednodušíme a něco s tím uděláme. Zkusíme kluky probudit a my jsme dostali ještě hloupý gól do třetí, prostě do poločasu, a bylo po zápase. Prostě každý je z hráčů, ať si to vyhodnotí sám, protože kolikrát si něco o tréninku říkáme, ne všichni, ale někteří si z toho dělají srandu. A já prostě už na to nervově nemám, ať si sami prostě podívají na to video. Prostě říkám to na rovinu, první dvě situace i třetí, prostě byli jsme na to připraveni. Ukazovali jsme si to ve čtvrtek, říkali jsme si to před zápasem. Jo. Chtěli jsme to otáčet, tu hru jsme chtěli rychle otáčet, protože jsme věděli, že ty haubici by to nemuseli stíhat posouvat s těma útočníkama. A každý, jak se podívá na to video, kolikrát jsme v prvním poločase otočili hřiště, jak kvalitně jsme ho rychle otočili. Jo, druhý poločas jsme šli s cílem, že to zjednodušíme na dva útočníky, že teda trošku způsobujeme jim, že budeme hrát jednoduše nahoru a opět
kolikrát jsme to dostali jednoduchým balónem nahoru. Jo, další věc je technická, prostě kdy to ani nedokážem kopnout za tu obranu. No a to jsou takové ty situace, no. Jako my hrajeme doma, jsem to klukům říkal, jako přijdou jen lidi, dobrý publikum, dobrý podmínky, prostě skvělej trávník, výborný hřiště, dobrý soupeř a my prostě na to hřiště jdeme s proměnutím s dvouma hovnama v trenkách. Jako za první poločas nezakončíme, nemáme standardku, nemáme roh, protože tam zatím nejdem. Říkali jsme, že vysuneme pressing, že budeme napadat, že na to Bohemka třeba nemusí být zvyklá. A my jsme prostě podvědomě tím, že se bojíme, prostě zalezlí a necháme kopat ty dlouhý míče, o kterých jsme se říkali. Souhlas. No a druhý poločas to vyústí, nebo naše první střele v 85. minutě. Pak jsou dvě situace, kdy se tam dostaneme. Myslím si, že kluci by za ten druhý poločas třeba si ten gól zasloužili, ale potom se tam dostaneme a my to ani nezakončíme. Prostě pak se dostaneme sami před gólman a zakončíme to 10 metrů. Prostě obrovský zklamání. Prostě dneska jsme propadli ve všech směrech, zaslouženě soupeř vyhrál. A prostě no, nezbývá nic jiného, než jet dál a uklepat se z toho. Za týden máme doma Třebeš, prostě. Takový prostě trenéři to tady, lidi to tady mají jako takový derby, takže prostě potřeba se na to připravit a ten výkon odčinit a prostě zvládnout to třeba. Takže v úterý se mají připravit na fyzické testy. Techniku asi těžko se jako, za týden naučí. Už se blíží konec soutěže, takže to asi nezvládneme, ale už jsem s mou bývalým spoluhráčem tady z Cidliny, teďka s učitelem tělesné výchovy tady na Gimplo, na ekonomce, co mají kluci. On to pan Šmidrka potřebuje i do své školy, ale domluvili jsme se, že jim připraví teďka na konci soutěže testy takové, nebo nějaké testy na rychlost, na odrazovou sílu, na kondici. A domluvil jsem si s ním, že to budeme dělat jako pravidelně, že tam nastavíme nějakou periodu a uděláme to teďka před koncem soutěže. Já bych pak chtěl kluky ještě kondičně trošku připravit před tou pauzou na příští sezonu, protože bude náročná, začíná brzo, takže bychom to tam dělali nějaký v tom termínu, pak před soutěží a budeme to dělat. Pan Šmidrkal, nebo jsme domluvili, že ten učitel tělesné výchovy prostě mi ty kluky všechny takhle otestuje a bude to nejen pro nás, ale budou to i dostávat kluci. Takže tuhle sezonu jsme tohle trošku prošvihli, ale díky tomu bývalému spoluhráči, který tady taky vyrůstal hrát za Spartu, tak se nám povede zase nějakým způsobem posunout dál. To je radost. Moje radost, protože když kluci začínali v Javorce, tak už od té doby každému trenéru říkám, nešlo by to udělat fyzické testy, protože kluci následně se můžou podívat, jak jsou na tom. A ta řevnivost mezi tím týmem. Určitě nechce být někdo horší než další kluci, kteří jsou nad ním a chce se zlepšovat i sám, potom následně by měl pracovat i sám doma, dát si nějakou fyzickou zátěž, běhat a tak dále. No. Tak to jsem teda rád. Aspoň něčem mám dneska radost. S tímhle souhlas, to v tomhle zaostáváme. To jako proti těm týmům, pokud se chceme někam vyrovnávat, jo, jako ty týmy na lepších soutěžích, některý trénou čtyřikrát týdně, my trénujeme jenom třikrát, takže to už je taková devíza, teď jsem si to nedávno s tou Bohemkou počítal, my máme o nějakých 1500, nebo omlouvám se, o nějakých 300 tréninků prostě za tu kategorii, za celou vlastně tu mládež prostě máme o 300 tréninků míň. To se musí projevit. Tam zápisy a tak dále, že se to, ta technická nedokonalost musí projevit nějakým způsobem, ale pokud se prostě chceme vyrovnat a pokud třeba budeme naše kluky zájem, tak naopak můžeme těm klubům dopřát prostě nějakou zpětnou vazbu, co se týče těch testů a tady těch věcí. Takže pokud to chceme posouvat, tak jako tady to tam je nezbytné. Tak fajn, děkuju za rozhovor, co děláš. Čau. Díky.